Mají-li se zastupitelé, radní a úředníci magistrátu správně rozhodovat, má-li se město řádně starat o svůj majetek, tak je třeba mít spravované území podrobně zmapováno a o to usilují pracovníci GIS na magistrátu statutárního města Přerova. Geografický informační systém se začal vytvářet již v roce 1996, a to na území Přerova a dvou místních částí. Vedle zaměřené technické mapy byly pořízeny také digitalizované katastrální mapy. Používat GIS ke své práci se brzy naučili pracovníci stavebního úřadu, majetku města i jiných odborů. Proto se digitální mapy dále postupně rozšířovaly o nové místní části, až v roce 2001 pokryly celé území místní samosprávy na rozloze 14 katastrů. Pro potřeby státní správy v přenesené působnosti byl pak GIS dále rozšiřován o některé datové sady, které pokrývají celé území Přerova jako obce s rozšířenou působností. Jaký byl rozdíl před nástupem GISu, třeba tady na pasportu komunikací, což byla A3 vybarvená pastelkama? Tady se můžeme podívat na detail. A tady už vidíme pasport komunikací digitální, tak jak jsme ho zpracovali, a vedle je stejný výřez v tom původním tištěném tvaru. Již téměř čtvrt století udržujeme digitální technickou mapu, kterou od samého počátku vedeme jako mapu objektovou s naplněnými atributy, díky čemuž můžeme provádět nad ní nejrůznější operace, jako jsou atributové dotazy, prostorové dotazy, sumarizace, analýzy a podobně. Příkladem toho může být pasport dětských hřišť, který plně vychází z digitální technické mapy, jakousi její reprezentací, a díky přesnému zaměření jednotlivých ploch můžeme vyčíslit výměru jednotlivých povrchů. Aby digitální technická mapa nezestárla, nesnížila se její užitná hodnota, byla stále jakýmsi obrazem reálného stavu spravovaného území, je třeba ji pravidelně aktualizovat. To se nám daří a vždy dařilo díky spolupráci s geodetickou firmou, která nejenže provádí podrobná geodetická zaměření, ale zároveň nám data ukládá do naší ostré databáze, včetně atributů, aniž by byla přerušena práce ostatních editorů. Díky tomu máme data udržována na jednom centrálním místě a z něj jsou dále publikována a exportována do různých formátů, jako je formát CAD pro projektanty, objektová či plošná reprezentace pro zaměstnance magistrátu, analytiky a rastrová podoba jakožto podkladová mapa pro webová řešení GIS. Na pracoviště GIS přichází od uživatelů spousta různých nápadů a požadavků na konkrétní evidence spravovaného majetku města Přerova, což pro nás jako GIS oddělení je otázkou jen rozšíření naší digitální technické mapy o požadované atributy, případně přílohy a navázané dokumenty. Novým pohledem na data vznikne pasport, který je automaticky aktualizován při pravidelné údržbě digitální technické mapy města. Vytvoření a odladění takového pasportu je velmi rychlé a uživatel může ve velmi krátké době tento pasport používat jak v terénu, tak i v kanceláři. Pasport se kromě evidence majetku může stát dobrým komunikačním prostředkem mezi odbory a dokonce i mezi organizacemi. Příkladem takového pasportu je evidence dřevin, kde odbor majetku navrhuje kácení a spolupracuje s odborem životního prostředí, které kácení povoluje, a zároveň servisní organizací, která tohle kácení fyzicky provádí. Komplexní softwarové řešení od firmy ESRI, naše digitální technická mapa, zkušenosti a znalosti pracovníků GIS nám umožňují velmi rychle pro uživatele vytvářet jednoduchá řešení bez dodavatelských lhůt. A díky tomu při veřejných zakázkách poptáváme jen odborné znalosti dodavatelů, nikoli další GIS.
Přidanou hodnotou je, že nám dodavatel plní data přímo do naší centrální databáze, což nám umožňuje plnou integritu dat a kontrolu průběžného plnění zakázky. Současná podoba GIS je výsledkem dlouholeté, tvrdé a systematické práce, kterou kolegové každodenně odvádějí, aby systém posunuli alespoň o krůček dál. Velké poděkování patří nejenom jim, ale i politickému vedení města, které význam GISu pro Přerov velmi dobře chápe a při jeho rozvoji nám poskytuje maximální možnou podporu. Oddělení GIS na magistrátě bereme jako důležitý zdroj informací. Pracujeme s ním každý den a neumíme si bez něj práci již představit.